Náš oddíl má dlouhou historii, byl založený v roce 72 a věnujeme se sportovnímu otužování, zimnímu plavání. Otužování je mnoho různých forem, od pobytu na chladnějším vzduchu, saunování s vlezem do i ledové vody. My upřednostňujeme takovou tu sportovní formu, kdy jde o to ve vodě, pokud není zamrzlá, plavat závodně. Plavou se na závodech tratě 100, 250, 500, 750 nebo 1000 metrů. Soutěží se klasicky soutěží na těch závodech na čas. V podstatě od začátku října do začátku dubna, prakticky každou sobotu je nějaká soutěž Českého poháru v zimním plavání. Kromě toho jezdíme i na soutěže zahraniční. Čeští plavci na těch zahraničních soutěžích taky mají řadu úspěchů a vozí z nich také medaile. Určitě nejste spokojeni se stávajícím sociálním zařízením. Tak plánuje se jakási nová loděnice. My tady svým způsobem hostujeme na loděnici, to je Sokolhradec Králové, tak my tady máme malinkou buňku, zvlášť pro otužilce. V té plánované nové loděnici je otázka, jestli to bude v horizontu let nebo desítek let, nebo jestli to vůbec dočkáme, ale máme tam nějaký prostor v těch plánech taky rezervovaný pro naši činnost. Dobrý den, jmenuji se Martin Dušek, k otužilectví a zimnímu plavání se věnuju od podzimu roku 2012, kdy jsem se o to zajímal z ohledu, že jsem mýval častý angíny a onemocnění dýchacích cest přes zimu. Nakonec jsem vstoupil do oddílu, to je Sokolhradec Králové, oddíl dálkového zimního plavání. Koukám, že vedeš kroniku. Protože naše kronika tam nebyla jakoby ucelená, tak jsem se jí snažil jakoby ucelit jakoby dohromady, shromažďovat nějaké informace. A nakonec jsem se nějakým způsobem teďka nakonec starám o tu naší kroniku. No hezky. Tu Dena, kolik má stupňů? 6,5 stupně. A proti proudu, to je boj. A jak jsi tam byla dlouho? 4-5 minut. 6. 5 minut. A jak dlouho se věnuješ tomuto otužování? Tak to ti řeknu, přesně věnuju se tomu 10 let. A prospívá to? Mému zdraví, mé psychice, mému manželství, jdu si sem odpočnout, odreagovat, mám tady spoustu milých kamarádek a kamarádů. A úspěchy jaký byly? Jo, mám tam v kapse dvě medaile, nebo dva tituly z loňského roku, jako v mý kategorii do 69 senior, tam mám třetí místo, na jiný já se neprokoušu. A z roku předtím mám taky za třetí místo, to samý. Hele, je to super, no. Po 4 stupně je to hodně nepříjemný, ale na těch 7 stupňů už je krása. A bude to čím dál lepší, no. Musíme si počkat zase na příští zimu až. Tak jak bylo? Krásně, spokojen. Studenější, ale jo, spokojen. Lepší to bude v létě. Jak dlouho se věnujete tomu sportu? Skoro 50 roku. Jo. Situace, kdy to jinak než skočit nejde, ale... Jak to bude, proti proudu nebo po proudu? Tady proti. Tak jedem. Aby tam nikdy nechodil, víš, Štěpánko? Tak, to je ono.
skoro 7 stupňů už to má. Hezky. Koliká ta od sezónu? 12. Jo. Začínala jsem v loni, no a teď vlastně letos, to je taková moje hrozíška, první, no. To má největší výdrž. Tak, kolik jsme uplavali? Nevím. Asi. Skoro k mostu. 500 metrů asi. Nemůžete mluvit, zmrzla nebo co? Zmrzla pusa, no. To jste bezvládný. Spokojenej. Výborný, spokojenej. Jak ho to provozujete? Druhý rok. To takhle, jo. No, a tak to prospívá zdraví, říkají tady. Tak snad to jo, uvidíme, já jsem nikdy nemarodil. Pár skutků do vody. A zase po minutě, po dvou, to bude lepší. Krátký šoty. Vej toho chvilku, teplejší ještě o něco, ale to je jinak na opaťáku. Wow, studí trochu. Já radši plavu. Je, to se vám nechce. Nechce, ale bude to dobrý. Ty se jdou koukat. Jezdy. Vlastně kachničku. Bylo to úžasný. Úžasný? No, kolik to mám, nějaký sedm, no, tohleto. Kolik let to děláte? 4 roky. A dobrý, spokojený? 4 roky spokojený, je to úžasný. Žádný nemocí, nic, jo? Nějaký nachlazení nehrozí, no. Jasný, jednou za týden, jo? Dvakrát v týdnu. Co? Dvakrát v týdnu chodíme. Dvakrát v týdnu, jo? Jo. Tady máme mladýho. Mladýho, čau. A teď si najdou přátelé mezi lachtanama a vůbec. Už je to teplejší. Dobrý. Já se nerada. Tak, mám před sebou paní Blanku Vyskočilovou, kdysi nejmladší, dnes nejstarší účastnici tohoto klubu. No, tak já nejsem nejstarší tohoto klubu, ale jsem nejstarší včera. Takže nikdo už starší tady není a ani nebude, protože nikdo nezačne ve 80 plavat. No, plavu 60 let od svých 20, takže a žiju, takže si myslím, že je to dobře. Jak se jmenuje přesným jménem, jsem chtěla. Dobrý je to, není žádná, neplavou žád. V neděli to teklo víc. Tady se ohříváte jako jo? Tady se ohříváte. A je to příjemný strašně. Se mu nelíbím. Jak se klepe s drogem. Teče.